Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru Dark Souls 2. V dnešním videu se podíváme na trošičku, ale jenom trošičku pokročilejší prvky celé hry, stále se nacházíme v též lokaci. Poté se podíváme na prvky multiplayeru a jako poslední zkusíme zabít velkého a prvního bose, na kterého ve hře narazíte. Takže jakožto pokročilý prvek, nebo respektive abych sem to trošičku přiblížil, začneme tím multiplayerem, protože ten je asi časově nejnáročnější tím pádem. Tato hra nabízí, jak už jsem říkal v prvním pohledu, jaké si prvky single, respektive multiplayeru ve vaší singleplayerové hře, což znamená toho ducha, kterého jste právě viděli proběhnout, to byl hráč, který právě teď hraje na tomtéž místě v tu též dobu. To může být někdo z vás, to může být dokonce někdo, kdo se na toto video teďka dívá, co já vím. Dobř... no je, je, to možné, je to nepravděpodobné, ale je to možné. Jak už jsem říkal, tyto bloodstainy nebo jakési krvavé skrny ukazují, jak zemřeli ostatní hráči, anebo v případě nouze i my, ale to se nestává, že to, to se nestává. Takže, my tedy uh, najdeme speciální item, který se jmenuje White Summoning uh, Soapstone, nebo asi nějak tak a já tímto můžu vytvořit značku skrz všechny vesmíry vesmíru, což znamená, že v momentě, kdy já použiju tuto věc, nakreslím na zem tady tuto krásnou runu a každý hráč, který je člověk a shledává jakési požadavky, což znamená, že je zhruba stejná úroveň, jako jsem já a není o dost lepší, tak může tuto značku vidět. A co se stane, když vidí tuto značku? Prostě a jednoduše uh, si mě může přivolat. A tak, Ale na to se podíváme poté. Jak jsem říkal v předchozím videu, využívání dvou zbraní je jakýsi prvek, který je trošičku jiný než obyčejný, dalo by se říct, protože ve většině her se s něčím podobným nesetkáte. Jde o to, že uh, dalo by se říct, že pravýma tlačítkama ovládáte svůj pravý meč. Tohle jsou rychlé útoky, toto jsou silnější útoky. A levýma tlačítkama ovládáte samozřejmě svůj rapír a to je úžasná, to je úžasná zbraň, strašně rychlá zbraň, neuvěřitelně funkční. Já totiž můžu několikrát velmi rychle na sebou někoho bodnout, ale v momentě, kdy mám dostatek odolnosti, respektive odolnosti, obratnosti a také síly, můžu si změnit také si bojové postavení. A v momentě, kdy takhle přepnu své mečet, že jeden držím výš, tak můj útok levý je trošku jiný. Tohle je pomalý útok, a tohle je silnější útok. Jak vidíte, útočím oběma mečema na jednou, nebo no je oběmi meči na jednou. A to je neuvěřitelně silné, neuvěřitelně nesrovnatelně. Takže zkusíme probudit tohle týpka, já tady budu dělat jako, že něco otvírám a on se, myslím, ne, pořád je mrtvý? Tak já, já mu lehce pomůžu. Tak a právě teďka se mi někdo přivolává a já krásně ukážu, jak jsem ho zavěl jednou ranou. Neuvěřitelně mocné. Ne. A teď právě někdo našel moji značku a řekl si, jo, sakra, nějakého styra, kterého bych tady potřeboval. Tak, a tohle jakýsi pán, který se jmenuje Azor. Aha, já mu řeknu A haj, jak se máš? <laughs> a já mu můžu v jeho světě pomáhat, což znamená, že já jsem duchem, který je bohužel oproti předchozímu dílu Dark Souls jedničky omezený časem. Což znamená, že jakmile uprší jakýsi čas, tak já můžu, uh, já můžu prostě a jednoduše, jo, on už to tady všechno vybil, výborně, já můžu prostě a jednoduše zmizet. Tak, on to tady vůbec nezná, uh, já tady nemůžu umřít, v momentě, kdy zemřu, tak e, já ho nechám mít první, ať on si vybere tu cestu, já mu nechci říkat, která je ta správná, já ho nechci připravit o ty prvky hratelnosti. Já jsem tady jakási kooperační složka. On hraje svůj svět, já nemůžu otevírat, nemůžu používat své klíče, které mám, své speciální věci, já mu můžu pomáhat se soubojem a to udělám moc hezky, Ale neměl by mi umřít. V momentě, totiž, když zemře, tak já jsem odebrán zpět do svého světa. V momentě, kdy zemřu já, to je věc číslo dvě. V momentě, kdy zemřu já, tak e, zmizím, ale své duše si nechám. Ale teď, bych si měli dávat pozor na tohle zmetka, já bych to udělal jinak, ale no dobře, budeme to řídit podle něj. Tak já ho tady zabiju ze zadu. Ahoj. Tak a rychle dolů, rychle dolů, na tohle nechceme. Tak, výborně. Pacha, pacha, záda, záda, výborně. Tak, když přijdete k nepříteli ze zadu a použijete speciální kombo, můžete ho jednou ranou prakticky zabít. Tak, tady pan Azor Ahaj si tady skáče, ať si tady skáče, já, já, ho budu jenom sledovat, já mu nechci říkat, jo, pojď tudy, běž tam a tak dále. Tenhle Uh, tenhle systém multiplayeru je naprosto boží. Úplně boží. Takhle můžete hrát se svými kamarády. Takhle můžete hrát uh, s čímkoliv. S kýmkoliv. Může to být vaši známí. Může to být co já vím. Někdo z jiné planety. Dobře, to bych asi vlastně nepřeháněl. Ale z druhé strany, ne, tam nechoď, tam nechoď. Tam jsou kuše. On mi tam umře, já mu musím rychle pomoct, protože v momentě, kdy on umře, tak jsem haj. Tak? Oh, oh, já bych taky ale neměl zemřít. V momentě, kdy zemřu. Tak jsem zpět a nedostanu svou odměnu. Tak tohle bylo relativně v pohodě. Já dokonce můžu něco získat. Získal jsem live gem, hurá. Opatrně. Tak krásně si ho obě. Obje... Dobře on. Šikovný pán Azor Ahaj. Tím pádem, a tady jsou, jak už jsem říkal, ty obrovské nesmysly. Tady on to už bohužel zná. Já asi taky. Jestli chce jít dolů, půjde dolů, tam dole nic není, tam potřebujete klíč, abyste se dostali dál, naštěstí tam nikdo nejde, výborně. No a my se můžeme asi pravděpodobně vrhnout na pana Želváka. Líbí se ti tvoje katapulty, jo? Nebo respektive, abych byl přesnější balisty. Čau, v pohodě, hezká, hezká Co, tak si to založit u nás doma? Já jsem časově omezený, klapáku. Jestli chceš, abych tady byl, tak sakra, abys si měl rychle rozmyslet, co budeme dělat. Protože v momentě, kdy ty se rozhodneš, že jo, dobře, budeme dělat něco, tak já tady s tím nic neudělám. A pozor, pozor, ne, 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 A, tady mi umře. V tom je jed. Tam je jed, jakmile neuteče rychle, tak bude otráven a Otrava v té hře Dark Souls je pravděpodobně to nejotravnější, co jste kdy v životě zažili. Protože jak vidíte, ty životy utíkají hrozně rychle a pokud nemáte protilek, tak spotřebujete neuvěřitelné množství nějakých těch lahviček a... limestoneu a tak dále. Vypadá to, že to vzdal. Jo, tak se mi krásně, já se vrátím zpět do svého světa. A já se vracím zpět. Tím bohužel jsem nesplnil svůj úkol, neochránil jsem svého pána a nedostanu speciální token, který, abych se přiznal, nejsem si úplně jistý, čemu slouží. Tak, tady jsem našel, ach můj bože, další zbroj, páni. Takže, vzhledem k tomu, že tohle proběhlo relativně rychle, tak uděláme další značku, kterou vložíme přímo zde. Aby si mě mohl někdo další přivolat a my bychom se dostali dál než k první truhle a tam umřít. Samozřejmě uh, většinou potkáte hráče, kteří jsou prakticky na začátku, protože, jak říkám, ten matchmaking je hodně pokročilý, tím pádem vy můžete pomoct, vy můžete někomu říct, co je lepší a tak dále, nicméně, čistý chat ve hře neexistuje. Můžete samozřejmě mít nějaké gesta, kde vám ukážu, proč se to stalo a sakra práce, to není sakra práce, jo sakra práce, ne, tohle je sakra práce. No v každém případě eh, bohužel často si to ostatní lidi nevšimnou a proto mi místy přijde, že je úplně zbytečné to někomu ukazovat. Nicméně pokud ten člověk ví, na co se má koukat a ví, že se má dívat na mě, protože já už to mám projete, tak ho můžu častokrát zachránit, ale náš minulý pán Azor Ahaj bohužel, bohužel, evidentně nevěděl. Takže, my se právě teďka nacházíme, já jen zhruba přiblížím, co se bude dít, jakmile nás opět někdo přivolá a poté znova zemře. A my půjdeme tady, Zmáčkneme tento čudlík a sjedeme úplně úplně dolů. Tam nás bude čekat jeden rytíř a poté mlhá, za kterou je boss. Je to velký boss, je to kamenný boss a jeho jméno zní poslední obr. Je to, řekl bych, jeden z těch nejmenších bosů, které jsem zatím viděl. Není to nikdo šíleně těžký. A abych se přiznal, tak můj první střet s ním dopadl relativně dobře. Málem jsem ho zabil do poloviny životu, což je na první pokus u hry Dark Souls neuvěřitelný úspěch. No a právě teďka jsem u někoho, kdo se jmenuje nekoneč... ne, Immortal War, výborně. A to je Mág, jak můžeme vidět, Neumírej mi Mágu, ne, já, já nechci spadnout ty vole, jsi blázen. Opo, se mi tady umřít. Fajn, takže moje životy jsou už teďka v háji, díky moc. Já si tady napiju. Tak, a on opět, jak se podíváme tady, tak on to ani nemá. a ah, dobrý, fajn. Tak, jsem zvěděl, kam chce jít, kam chce jít, kam chce jít. Opatrně, ať tenhle týpek nestane, to by bylo vážně nepříjemné. Já se o to radši postarám. Výborně. No a jak vidíme, tento, uh, tento hráč je má, dokáže čarovat na velkou vzdálenost a to je fajn, protože já to třeba neumím. Já mám kuši, která sotva střílí. A i tak je to doznanic. Ne, proboha! Dobrý, ale je, jo, šikovný, šikovný. I když nepoužívá kouzla, tak si s tím relativně dobře poradí, i když má takovou tupou hůlku. Tak, co chceš dělat dál? Já mu. Z... No, tak nebudu mu mávat, dobře. Tak, chceš jít nahoru, fajn, to mě těší, protože tady skákat po těch střechách nejsem Jo, i když jsem Assassin, takový fakt to. Tak, a tohle není fajn. Ano, a používá kouzla, kouzla jsou strašně fajn, kouzla jsou hrozně boží. Ne, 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 kousej mě, já jsem to neudělal. Tak, výborně, ten už nestane. A tento pán, musíme opatrně, nesmíme to zpřehnat. Tak, výborně, to by bylo. Takže, vypadá to, že tenhle člověk zhruba ví, co dělá, což je dobře, není to úplně mamlas, díky bohu. Tak, a malinka to je kombíčko od pana Sterak, tady ho není zač. Tak, jestli jsme. Bychom... V momentě, kdy totiž vylezeme nahoru, tak tam přiletí ten obrovský rytíř a já bych byl velice, velice nerad, kdyby... Tak ho sunej, ne? Chce jít tam? Chceš nahoru? Tak jo, tak já jdu nahoru. Ukázal zhruba tady, tak, tak jo, jdeme nahoru. Nicméně, já si musím přepnout zbraně, protože ať ho bodnu. Tak a přilítává ten obrovský rytíř. Jo, který má evidentně úžasného taxíka. To nedáme, to nedáme ani za nic, bez šance. My jsme tady byli tři a stejně jsme to nedali. Au, a právě jsi přišel o svého fantoma. Jedna rána a já jdu domů. A to je celé prostě, s tím člověk už vůbec nic neudělá. Tak, byl jsem zapovězen z tohoto světa, tenhle boss je moc těžký, tady se můžeš vrátit, až budeš mít vyšší úroveň, ale rozhodně ne teď, protože tady je to opravdu, opravdu silné. Ten člověk mě zabil na jednu jedinou ránu a věřte tomu nebo ne, to bolí. Dobrý, takže jdeme na toho velkého bose, není zas tak velký, ale vzhledem k tomu, že jsem ukázal z multiplayeru vše, co jsem chtěl, tak samozřejmě můžeme se posunout trošičku dál. Já tedy, já si tady opravím všechny meče, trošičku si od... Ne, uděláme to ještě jinak, já sežeru jednu tu i Fidži, ano. Ať jsem zase člověk, ať mám plné životy, no ty seš fešťák, ta tvoje kůžička, já, Maria, masíčko, fajn, to je dobré. Doplníme si životy a pak půjdeme teda na bose. Máme 19 lifestoneů, jeden jednu nabitou vlastně, to by mělo zatím nějakou chvíli stačit. A tady můžeme vidět, že spousta lidí chce dělat to samé, co jsem dělal před malým momentem. Já, že mi chce pomoct. Já bych si sice mohl přivolat kamarády, aby mi pomohli s tímto bossem. Ale to by nebyla ta správná sranda. Já si to chci vážně vychutnat sám, chci toho bose zabít sám. Je dost dobře možné, že to nezvládnu, že to budeme dělat několikrát, nicméně o tom ta hra je a myslím si, že si zasloužíte nesestříhaný pohled na to, jak se mi nedaří a jak je ten bos nebo není naopak těžký. Tak, já budu používat svoji dual stance, neboli power stance, která mi umožní, ano, tady evidentně hodně lidí čeká na to, aby si je někdo přivolal. Tady je rytíř, jak jsem říkal. Který má štít, ale tomu je absolutně k ničemu. Tady čtyři lidi čekají, aby se mi přivolal a můžeme se podívat, že někteří lidi budou pravděpodobně. Ten má hezkou zbroj, je to taky rytíř, má dva meče, tak tenhle má štít. A tohle je kdo? Nic se tu ani neukázal, tohle, bože, co to máš? Dobrý, a my jdeme na toho bose, nebudeme přeskakovat cinematics, protože to může být zajímavý a jdeme na... Tak, nebudeme, tady už jsem totiž umřel. Hlavně opatrně, hlavně opatrně, hlavně opatrně, musíme opatrně, takže žádný cinematics nebude. A tento boss je velký kamenný obr, je to celkem fešák, má na sobě zavodnuté meče, jeho titulek zní poslední gigant. No a vy se mu musíte uhýbat obrovským ranám, které dělá, dělá je plošné. A musíte sekat do jedné ze dvou noh, vzhledem k tomu, že já se neustále hýbu doprava, tak já bych preferoval útočit do té levé nohy, tím pádem právě teď. A bojovat s bossy je v Dark Souls relativně jednoduché, potřebujete neuvěřitelně moc odhodlání a uskakovat, hlavní je uskakovat. A vaším cílem je útočit v momentě, kdy boss zautočí. Protože v tom momentě on přestane nic všechno dělat a de facto vy máte ideální možnost, abyste provedli svůj neuvěřitelný útok. A teď jsem utekl vážně, vážně rychle. Samozřejmě jediná rána tohoto bose by mě stála velkou část životu. Já bych dokonce řekl, že více než polovinu. A tím pádem bych se... Ale, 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 co to zkoušíš? A tím pádem bych se měl opravdu dávat velký pozor, aby... ano, co to je, co to je, co to je? To je nový útok, ten jsem ještě neviděl. Šlapací útok, ten je v pohodě. A většinou, když jste no poprvé po u nového bose... Sakra, fix, tak je, spí tak je spíš sledujte, než zabíjejte. Držte se dál a dívejte se hlavně, co dělá. Protože klíčem k úspěchu je analyzovat nepřátelského bose a zjistit, co je pro vás lepší. Jestli je lepší útočit z plíska, jestli je lepší útočit z dálky, co je pro vás ta největší hrozba, jako právě pro mě asi zhruba toto. Jak vidíte, jedna rána, mám polovinu životu v háji. Co se to děje? On utrhl si ruku. On si utrhl ruku? Ty můj zlatý kluku, proč? Co je teda síla? Utrhne si ruku a umlátí mě s ní. No tak to je hardcore. Tak já se teďka napiju, nebudeme riskovat, sice je to zbytečné, ale ty, ale utrhnout si ruku a umlátit ní, To je fajn. Tak hlavně si musíme dát pozor, protože trošičku boj se změnil a my bychom si měli dát opravdu, opravdu velký pozor, ať nás. A ah, zase polovina životu a je to. Bleh. Tak dobře, já použiju jeden live jam, ať to nebudeme dělat, ať to ne, ať náhodou se něco nepokazí. Tak, teď se přiblížíme. Půjdeme zprava. On, co, co se tady válíš? On si jenom lehnul. Už to tady se mnou evidentně nebaví, no tak dobře. Tak to je asi moment, kdy člověk má útočit úplně co nejvíc. Já pevně doufám, že mi nezašlápne, protože to by dost dobře mohl. Má k tomu všechny proporce, jednak velké proporce a jednak... Kamenné pro... pro, pro co, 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 co to tam zkoušíš? Hlavně opatrně a já bych řekl, že tohle je pravděpodobně ten nejlehčí boss, kterého jsem v Dark Souls 2 viděl. Protože za tu dobu, kdy jsem tady, mě málem zabil teprve dvakrát. A to je teda úplně... To je teda úplně pod průměr a teď asi umřu, já jsem to zařekl. Musíme se dostat do bezpečné vzdálenosti. Dáme si další lifegem. Potřebujeme přežít aspoň jednu ránu, tím pádem musíme mít přes polovinu životu. A on už má taky strašně málo. Ne, no tak, takový kousek, u krychstovy nohy, nebo ruky. Sakra práce, nevadí. Takže, týpek si utrhne ruku a umlátí vás s to je fajn. Ono to jako není za tak věci, pokud jste kamenný obrovský golem, protože vás jako, asi vám to zase tolik vadit nebude. Bohužel jsme vyplýtvali spoustu life jamu a to je mi trošku trápí, protože já jsem člověk, který těma to věc má většinou strašně šetří, protože já si je šetřím na těžší bose. Tady tohle vypadá, že je opravdu jeden z těch lehčích bosů. Tím pádem Opět si to přepnu na Estus Flask a v případě nouze teda budu používat i ty live jamy. Nerad bych používal, nicméně i to by šlo. Samozřejmě, já s vám tady strašnou nevýhodu, že já se potřebuju k tomu bosovi přiblížit na bezprostřední vzdálenost a tím pádem. A tím pádem. oh, oh opatrně, nevím, ne, jak bych se zranil dříve, než je to nutné. A tím pádem jsem ve velkém riziku, protože, jak asi tušíte sami, když jste u obrovského bose, který má strašně moc životu a je kamenný a dokáže vás neuvěřitelně snadno zašlápnout, tak to není moc ideální. Tak jo, jdeme na něj. Cíl číslo jedna, když umřete, pozbírat to, co jste tady nechali. Máte opět 4000 duší. No a my jdeme znova. Budeme dělat přesně to, co jsme dělali úplně předtím a hlavně opatrně. Tak. Já myslím, že je relativně jedno, do které ono i útočíte, protože většinou. Já jsem, abych se přiznal, tak jsem čekal, že ta noha se zlomí, nebo. Ježiš, tak to byla blbost. Uh, že se ta noha zlomí, nebo že nějakým způsobem Dobře, že ten boss se potom bude válet na zemi, ale vědětě ne, ale ne! To bylo těsně. Tak, já se tady napiju, dokud je daleko. Opatrně, opatrně, opatrně. Tenhle plošní útok je fakt nepříjemný. Tak, a dozad. Respektive do, do Achillovy paty, jestli mají... Mají obrové Achillovy paty, to je ale diskuze. Tak, nabije se nám energie a použiju útok a opět uteču a teďka jsem málem umřel, páni, to bylo celkem těsně. Nevadí, budeme se mu držet za zády, protože to je pravděpodobně to nejlepší, co můžeme v tuto situaci udělat, protože to je naše výhoda. Kdyby jsme byli těžký rytíř a právě si utrhl ruku, protože za polovinou životu. Hlavně opatrně, hlavně opatrně. kdyby jsme byli těžký rytíř, který má zbroj a štít a já nevím, co všechno ještě, tak by to byl relativně problém se někam dostat. Páni, on tančí. Protože těžcí rytíři mají těžkou zbroj a nejsou tak agilní, jako jsem já. Nicméně, uh, budeš dopad ještě? Jo, budeš. OK. Ne! Chyba! Chyba, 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 jaké bachy? Tak, hlavně opatrně, hlavně opatrně. Takže, co ty s tou rukou zkoušíš? Já se k tobě musím přiblížit, tak. Teď to přiběhnu. Výborně, jsem za zády. Dával těsně to Achillovi obrové paty. Tak. Už jenom posledních pár ran a je dole. Opatrně. Nepříjemný tanec. Tak a poslední ránu. Hlavně to neúspěcha, to je největší chyba. A je dole. <tříklad> to je ono, to je ten pocit, proč člověk hraje Dark Souls 2. Je to, je to neuvěřitelný pocit úspěchu v momentě, kdy porazíte nějakého takového obrovského zmetka, protože dostanete neuvěřitelně moc duší. Koukněte se, kolik jsem dostal. Dostal jsem 10 tisíc duší. A to vítězství, ten nápis, už jen ten nápis, stálo za to. Je to neuvěřitelně fajn pocit a čím dál ve hře jste a čím horší se porazíte, tím ten úspěch vlastně je lepší. Ten pocit se umocní, protože ty vaše problémy, které musíte projít, které musíte zdolat a které musíte porazit, abyste se dostali k tomu bosovi a nějakým způsobem jej poté zdolali bez návodu z Wikipedie, tomu říkám hardcore věc. Takže se podíváme, ano, napsal, jo, zvládli jsme to. Pak se podíváme tady. Jo, radost a tak dále. Takže podíváme se, jestli tady čerou náhodou není něco, co nám tu ten pan obr nechal, ale vypadá to, že spíš ne. Ano, a tady nám někdo píše pullback, že máme jít asi zpět. Vypadá to, že opravdu tady. Ano, tady už asi nic nebude, podíváme se, jestli tady něco není ještě náhodou. Selhal jsem a potom jsem to udělal. Ano, přesně tak jako já. Umřel jsem, abych se přiznal, tak jsem umřel třikrát. Nebo respektive dvakrát, to, to byl můj třetí pokus, protože uh, ten první pokus byl jenom taková zkouška, aby jsem toho pose proskoumal, ale když jsem viděl, že není zas tak těžký, tak uh, to relativně dobře dopadlo. Tak, a já jsem dostal nějaký klíč. Tím pádem se půjdeme. Myslím, že to byl tenhle klíč. Ne, tak tenhle klíč určitě nebyl. Dosta... Já jsem něco dostal. Co jsem to dostal? Dostal jsem. Já, já myslím, že jsem dostal nějaký klíč, nebo něco. Něco jsem dostal. Tak, máme tady nějakou zbroj, ale jak vidíte, to je zbroj, kterou mám já teďka a ona váží 3,5, nevím čeho, budem říkat, dobře, 3,5 kila. A nabízí 380 protekce. Tadle váží 6,5 a nabízí 283, asi tušíte, že to není to nejlepší, co můžete mít. Následně toto nabízí, jo, to je hezké, 399, ale je to 8,6 kilo a to je hrozně moc. No a tohle je 29, tohle sice nabízí 735. Ale v momentě, kdy já si to, já to ani nemůžu oblézt, jak je to těžké, já na to nejsem cvičený. Tak strašně je to super. Takže my se nyní vrátíme a většinou, když. Ano, já myslím, že vím, který klíč jsem dostal. Já myslím, že mám takové tušení, že ten klíč, který jsem dostal, vám vždycky otevře něco nového. Že vždy, jak porazíte nějakého bose, tak většinou je ten level design udělaný tak, že. Zkrátka, já jsem byl za začátku tady. Tady jsme byli v prvním pohledu. Já jsem zeslezl a abyste se dostali sem a otevřeli tuto bránu a mohli jít na toho bose, musíte obejít prakticky celou mapu. V momentě, kdy jsem teďka dostal další klíč, tak mám takové tušení, tenhle týpek už je mrtvý nebo ještě ne? A teď už bude. Tak mám tušení, že tenhle klíč by nám mohl otevřít něco takového. Ano. A my můžeme pokračovat dál. Zeznáme výchozí pozice, to je přímo tato. Co nás čeká tady? Nemám nejmenší tušení. Půjdeme se tam podívat s 13 000 dušemi. A dobře. Hlavně opatrně, tady moc lidí umřelo. Dobře, Počkáme, se, proč umřeli. Ano, někdo potřebujete prsten, dobře. Jsi připraven? Nevzdávej se. OK. Dobře, tak tady nepůjde. Máme 13 000 duší. Pokud bych... Tohle je takových... Sedm úrovní, které mám právě teď. Sedm úrovní. A to je vážně hodně. A to byste opravdu neměli minout, protože v momentě, kdy minete sedm úrovní, tak to na vás nebude fajn. Naštěstí jsem blízko. V momentě, kdy zemřete, tak ty duše tam necháte. Jasně, samozřejmě. Prosím, ať to není past. Dobrý, výborně není. Tak, dostal jsem prsten a výborně, pochodeň. Pochodně jsou v téhle hře, dalo by se říct, takový nový prvek, který, který dokáže zapalovat. Pokud jste viděli nějaké pohledy z... ne, respektive pohledy. Pokud jste viděli trailery z Dark Souls, dříve než vyšly, tak samozřejmě víte, že vše mělo být uděláno trošičku jinak. Dynamické světla měly hře dodat takovou tu krásnou úžasnost. Nicméně jsem velmi rád, že se nic takového nestalo. Vy prakticky máte tady takové neuvěřitelně všudy přítomné osvětlení, které prostě a jednoduše vám produkuje světlo, ať jste kde jste ať máte zdroj světla či ne. Což je fajn, protože kdybych já měl chodit tady z pochodní, tak by to bylo neuvěřitelně strašidelné a díky bohu za to, že nemusím. Tím pádem půjdeme se podívat zpátky na základnu, zkusíme si rád nějaký ten level up a poté bych ukončil tento pohled, protože prakticky to je vše, co bych tady pravděpodobně chtěl ukázat. Samozřejmě máme tady spoustu dalších lokací, které musíme proskoumat. Tam ten, tam ta ploška, kde jsme byli před chvilkou, kde umřelo tolik lidí, já bych to zas až tolik nehrotil, protože je dost dobře možné. Je dost dobře možné, že bych tam zemřel a 14 000 tuší. Uvidíme, kolik je to úrovní. Takže potřebuji obratnost, já jsem vážně obratný. Tohle už jsou tři úrovně. Na sledně bych si chtěl dát trošičku, trošičku výdrže. A něco málo síly. Takže tohle je, no tak jsem to trošku přepísk, není to, není to sedm, ale je to 6 úrovní. Což je fajn, to je spokojen. Takže ano, Teď jsem o hodně moc silnější a můžu se vydat dál na další dobrodružství. Já vám tedy tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento pohled líbil. Pokud máte zájem o další pohledy ze hry Dark Souls 2, tak definitivně dejte tomuto videu palec nahoru, abych viděl, že o tuto sérii máte zájem. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.